Z***di. Takže vole, chrudím. Ty vole, včera jsem zlomil... Chrudím still. No, včera jsem vole zlomil desku, takže teďka musím namontovat novou fucking awesome desku. Mám nový ložiska, nový bushingy. Takže teď musím namontovat dohromady všechno a vole, bude to top dneska. Tak ty z***e, a já jdu montovat. Kurva, to vůbec je černý. Tak to ne, vole. Bílá bunda, vole. Který koko. Si vezme bílou bundu, když jde montovat skejta. Kámo, vole, já to budu montovat půl hodiny, vole. Jdlo už to natáčí. Pepku do p***e, bojí rukava, kurva, už tady furt, vole. To je sraz. Hej, ty máš tohle téško, hovno. No. Nejlepší, viď? Tak do p***y, konečně tam namontovaný, ty vole. Deska ready, já se jdu vychcat, vole, a jdu se rozjezdit. Konečně. 3 days later. No, takže už jsem se jak rozjezdil a jdu se tady skočit gap, na piču rozjezd, ale nevadí. Minu, tak už jsem blízko. No, kamu, jak to děláš? No. Bylo lepší, ne? Já jsem tam zabiju, vole. No tak potom, co jsem viděl tady, tak p***o ten rail seru, vole. Jdu tam dělat borodolů radši. Takže, dám si chvilku pauzu od lipa a jdu tady udělat jenom borodolů. Víc nahoru. A drej. Takhle. Jezdí takhle, viď? Jo. Já se jdu to. Já se jdu objednat jídlo asi. Okej.
bych to tak viděl, ty vole. No takže lidičky, ty vole, přišel nám obídek. Birelli a Pepík Birel. Přišel tady vepřák, nějaký burger, ty vole, z místní burgerárny. Ty vole, že si dáme obídek, ty vole, a pak se vrátím na to lipo asi, kdybych to tak viděl. No takže ty vole, doufám, že bude dobrý. Lidi, vole, tady chrudím, vole, děcek je tady jak namrdáno. Myslím, že to má hezky zaostřený, no. Hej, Pepí je kameraman, říkal, a že už se tím bude živit do konce života. Nechci dělat nic jinýho, prej. Co mám dělat s tím, takhle. Dobrý. Takhle. Kámo, tak prostě já... Já vám říkám, že jestli se na mě někdo podívá, tak ho zabiju. Sundej boty, ty jsi zešit Ameriku, ty zmr... Hej, nedělej. Jsou v Pardubicích Rosicích nad Labem. Už přestupujeme jeden domů. Hodnocení parku Chrudimi je velice zajímavé. Je tam hodně koloběžek, je tam prachu jak debil. Ale jako park dobrý, přijede vlak. Čekej. Zmrček. No, abych to řekl, to se chrudím, ty vole. Jako je tam mrda koloběže, kámo, zpamatujte se, vole, jste na hlavu, vole. Kámo, nedávejte se dětem koloběžky, fakt, prosím, vole, protože je to hrozný. Je to hrozný, vole, děcka tam jezdí, jak ten park je kolem dokola, tak děcka jezdí, vole, se do kolečka. I na závodní dráze dávají si závody, tam bude dřív. A mě jezdí do cesty, vole, a pak já se nemůžu ani naučit frontside lip slide, ty vole, na kterým jsem se málem zabil dneska, takže... Tak no, vedro jak debil, přijdu domů a půjdu do bazénu vlastně. A my se s váma loučíme z Pardubic Rosic po Sranic nad Labem, takže ahoj, pa, pa, pa. Hello everybody, my name is Markiplier.